Takže ahojte lidi a vítejte u dnešního videa. Dneska tady máme unboxing. Ano, dneska tady máme unboxing klávesnice. Takže teďka jsme si to nějak základně ukázali a jdeme udělat unboxing. Aha, hustý. Jo. Bývalá klávesnice. Teďka by bylo být, kdyby to byla ta nová. Jakože fakt tady uklizeno nemám, takže si tady uklidíme, jo? Takže máme to tady. 2, 1, teď. Počkej, ono ještě nefunguje psaní. Jo, no to tam bylo špatně zapojený, kámo. No jasný, kámo, pome. A teďka bychom to taky měli nějak luxusně odzkoušet, takže jdeme na to. No tak to je jiná, kámo.